Staty Bundeskanzler číslo 14 se nechá přesvědčit boxům a zbývat budou už pouze 15 Popokate Petl a 16 Lukas Warrior. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý doskyt dnešního programu Cena Chuchla Areny Praha Handicap třetí kategorie na 1600 metrů odstartován. Po startu jdou do čela dostihu Golden Tone společně s Mincherem a Aidensfieldem. To je nejrychlejší trojice po startu, za nimi na čtvrté pozici Jasánek, dále pak následuje na průběžné páté příčce Argema. Aktéři v rychlém tempu po startu, kterého se nakonec ujímá Golden Tone v sedle s Jaroslavem Línkem, přivádí pole na konec protilehlé roviny s náskokem 4 délek na druhého Minchira, sáskového favorita dostihu. Třetí je tam potom Aidensfield, na čtvrté pozici následuje Animation, za ním je to na páté pozici Arkema, šestý je Flexible Approach, dále ve středu pole na sedmé pozici průběžného pořadí je tam Nargota, ale je to tam hodně zhuštěné, je tam také Lukas Warrior a Coltin, za nimi potom následuje přitočení do roviny Smíchov a Popokate Petl, vzadu jsou Tropical Bonta Guderiana, koně už jsou ve finiši posledních teď 450 metrů do cíle, stále je to Golden Tone předu, ale hodně se to za ním roztahuje, Bundeskanzler se tam objevuje, byl tam schován a jde dopředu, Bundeskanzler jde do čela dostihu, ale za ním je to stále Jasánek a také Aidensfield zvnějšku, potom Coltin a ještě i Lukas Warrior. Hodně se to vyrovnává, teď je to Jasánek s Davidem Liškou těsně před Bundeskanzlerem, ale útočí i Animation, bude to Jasánek nebo Animation, Jasánek po třetí první před Animationem, třetí Aidensfield, čtvrtý Tropical Bond a pátý Coltin, to by měl být doběh na těch dalších pozicích, každopádně zatím neoficiálně vítězem čtvrtého dostihu Ceny Chuchla Areny Praha, kůň číslo 9 Jasánek a je to třetí vítězství tohoto koně za sebou, opět s jockeyem Davidem Liškou v sedle. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli čtvrtého dostihu. První místo číslo 9 Jasánek, druhé místo číslo 12 Animation, třetí místo číslo 4 Aidensfield, čtvrté místo číslo 7 Tropical Bond a páté místo číslo 11 Coltin. Šestý proběhl cílem kůň číslo 14.